Stále více Čechů a Slováků se dívá po Bali a po dnešku pochopíte proč. 2 ložnice, vlastní bazén, prémiová lokalita, lákavá cena. Tohle je Bali. Dnes jsme s Tumbarbaru na Bali a společně se podíváme na jeden zajímavý projekt, který už můžete vidět za mnou pozadí. Moderné dvojspálňové investičné vily s bazénom. Dohromady se jich tu nachází 6, z toho 4 už jsou prodané. Teda zostávajú nám posledné 2. Tak si pojďme rovnou ukázat. Jdeme. Tak, tady můžete vidět a postupně jdeme po pězdové soště, která je teda stále v takovém jako zdemolovaném stavu, ale to prostě u těch staveb samozřejmě takhle bývá. Musíme si povšimnout na úvod jedné zajímavosti, protože když se staví na Bali nové projekty, tak samozřejmě se tady jakoby nachází dělníci, kteří tady spíjou vlastně, jo, prostě od rána do večera makají, pak tady přespí. A vlastně oni jim tady postavili takový krásný prostě jako obchůdek z restaurací, aby prostě to neměli daleko. Takže to je jenom taková zajímavost, že když budete na Bali, tak to takhle prostě funguje u každého projektu. Tak přidávám slovo kolegovi. Veľkou výhodou tohto projektu bude aj prístup, keďže po tomuto projektu sa môžete dostať priamo aj autom, čiže vynášanie nejakých vecí, kufrov, zariadovaní a tak ďalej bude úplne bezproblémové a komfortné. Jo, což je samozřejmě velmi důležitý, hlavně z toho hlediska potom těch krátkodobých pronájmů. Velmi častá otázka je, jestli se právě sem dá dojet jakoby autem. Což my už jsme vlastně úplně u těch vstupů do vil, tady potom bude taková vlastně cestička, kam se dostanete pohodlně, ať už pěšky, nebo prostě na skútru, ale vlastně zde budete moct zaparkovat auta, což je velmi důležitá věc. No a teď se klidně můžeme podívat na jednotlivý vily a koukneme si konkrétně na ty vily, které jsou ještě stále dostupné. Tak pojďme. Takže dostupné vily je vlastně tady tato, to je číslo 6 a potom 2 a teď se spolu teda půjdeme podívat přímo do té 2, ať vidíte, jak vlastně vypadá dispozičně, jaký tam budou použitý materiály, si řekneme, co všechno je samozřejmě součástí té ceny a další. Tak, nicméně my už jsme prošli společně vlastně hlavním kodem. Hlavní kód vidíte teda, že je tady vlastně propojení momentálně, co se týče materiálu, teda beton, kámen, dřevo. Potom tady kolega vám o tom povykládá více, Paťa. Vlastně vy se dostanete vstupními dveřmi do takové jakoby vstupní části, kde vlastně najdete teda po pravé straně koupelnu, která je hlavní, ústřední. Potom se mrkneme na ní blíž a vlastně postupně se dostáváme potom do té společné části a díky tomu říkáme jako srdce vlastně celé vily nebo toho domu. Jedná se tedy o kuchyň a potom obývací pokoj. Veľkou výhodou vil na Bali je samozrejme aj dozaraďovanie a použité materiály, keďže na Bali je väčšina materiálov aj prémiovejších relatívne dostupných, takže to budú použité materiály napríklad plandezy, traverty a tak ďalej. Jako třeba z pohledu ženy, protože tady i se na to jako díváme z pohledu teda ženského přístupu a toho mužského, tak co já třeba jakoby kvituju za mě, hrozně velmi hezky vypadá vlastně tady ten dekor, který za mě i tu kuchyň potom vlastně nachází se to jakoby v škále té vile, potom najdeme to i s koupelním, tak to tak jako rozsvěcuje a dělá vlastně zajímavější. Takže to za mě je jako velký benefit. Potom velmi trendy, myslím si zase je to hlavně teda pro ženy, a co si budem, pokud se bavíme o investici a i potom následně ve chvíli, pokud pojedete na dovolenou prostě na Bali, tak kdo vybírá hlavně ty vily? No ženy, ne? Takže prostě to jsou další benefit, velmi oblíbenou záležitostí jsou právě tady takový ty vykrojený
jako oblouky. Vlastně tuto je teda ta televizní stěna, ve které bude potom umístěna televize. Tady vidíte, že už máte i rozvody elektřiny vlastně na světýlka, aby se nám to hezky rozsvítilo. Což to je za mě jako velmi oblíbený teďka na vilách. Obývačka vlastně bude komplet podpětná s LED osvětlením a bude to vidět tak pěkně, designovo a je tady ničím nerušený a romantický letní květový večer. My vás samozřejmě postupně ukážeme jakoby celou vilu. Budete tady mít i vždycky jako záběry, potom samozřejmě toho, jak to bude vypadat ve výsledku. Jo, jsou všechno za vybavení, tady samozřejmě bude. Čo sa týka vonkajšej časti, tá bude obsahovať samozrejme privátny bazén vrchu, takú mini záhradku, nejakú technickú časť ku bazénu a oddychový priestor, kde bude nejaká lehátka alebo po prípade sedíme, kde si budete úplne komfortne robiť odpočinu, či už keď prídete z pláže, ale úplne asi náročnejšej turistike a aktivitách celoddenného charakteru alebo rôzneho druhu. Já do toho tady ještě vstoupím a přesně tak budete tady moc relaxovat. A jak už jsem zmínila i na začátku, předpokládám, že 90% z vás, kteří na to budete koukat, to budete chtít, hlavně i z toho investičního potenciálu. Jo, i my sami samozřejmě tady máme jako zainvestováno, stavíme, takže se na to díváme úplně podobně. A že vlastně budete chtít skloubit nejspíše prostě to, že vyrazíte právě na Bali na dovolenou, ale potom to necháte prostě vydělávat. Což je naprosto v pořádku. A z toho důvodu jsem chtěla ještě zmínit, že právě z těch krátkodobých pronájmů zase nám hrozně moc často ty klienti píšou ohledně toho, jestli je to klidná lokalita, že opravdu si sem jedou odpočinout. A já bych vám teďka jenom chtěla na tom ukázat něco, že když si odmyslíte to, že se tady něco ještě dodělává, šmrdolí a tak budeme chvíli ticho. Ale prostě ve chvíli, kdy se tady dodělají opravdu veškeré stavby, jakože vlastně tento projekt se dělá najednou, takže v tom srpnu se budou se vlastně předávat veškeré civily, tak tady máte opravdu jako tichoučko, pohodičku, klídeček. Takže opravdu si dovedu představit, že lehátečka, na tom si budete vykupávat ten váš oblíbený drinčíček a prostě odpočívat a užívat si Bali. Souhlasíš? Súhlasím. Projekt vôbec nie je situovaný nejak bez slanej cesty, kde sa dotýka lokalita pokojná a kľudná, je fakt z toho oddychu, si to užijete za mě dost. Paráda. Tak pojďme pokračovat do další části. Já myslím, že ještě když jsme dole, tak bychom se mohli podívat na tu koupelnu, která je tam jako moc hezká a je opravdu, no momentálně ještě není tak hezká, ale ať vám ukážeme samozřejmě zase vizualizace návrhy a potom výsledek, tak věřím, že si ju zamilujete. Samozrejme, ako sme aj spomínali možno za začiatku, na nejakom štádiu nejakých 70-75% výstavby a dokončovacích prác, čiže kúpeľňa bude vyzerať úplne v podstate ako podľa vizualizácie 3D renderu. Fakt budete tu mať vaňu, sprchový kút, umývadlo, čiže fakt dostatok toho priestoru úplne komfortně pro tu dvojspálnu vilu, je to akurát. Já zase něco dodám trošku z toho ženského úhlu pohledu, protože samozřejmě ano, Bali můžou navštívit jenom jako kamarádi, jako pánský gang, ale ve valné většině si myslím, že se jezdí páry, rodiny a tak dále, kde vždycky je teda muž, žena. Myslím si, že velká většina prostě těch žen velmi ocení právě tu vanu a my například v rámci vlastně managementu děláme i takové doplňkové služby, kterou samozřejmě je například jako květinový bazén, květinová vana. Dáme vám sem zase nějaký fotky, ať si to dovedete představit. A právě proto je super mít prostě na té vaší vile i opravdu tu vanu nebo ten bazén, protože ti hosti si velmi často o tady tyhle typy zážitků právě píšou. Takže za mě zase kvituju a dávám palec nahoru. A dalším benefitem ještě, kterou bych chtěla zmínit, nebo už Paťa samozřejmě nadhodil, řekl, že tady jsou 2 umyvadla. Jo, taky velmi důležitý. Umyvadla jsou prostorný, takže prostě když si tady budou 2 lidi čistit zuby, tak se nebudou už dukat takhle loktem, ale prostě komfortně si ty zuby prostě provedou tu ranní hygienu. Takže myslím si, že i opravdu jako velikost umyvadel, tím, že vlastně jsou rovnou vyřízlí do té desky, tak jsou ještě vlastně větší než standardní umyvadla, která
vlastně by byly třeba v tom kamenírovém designu už jakoby připravený a vsazený do té desky. Takže asi můžeme tím pádem pokračovat do patra. Do spálne sa dostaneme vlastne po týchto schodoch. Môžete ma kľudne nasledovať. Tak, momentálně se teda nacházíme v prvním patře, a vlastně do kterého jsme vystoupali teda po schodech. Jak už jsme si ukázali dole, je vlastně taková ta společná část, jo, kuchyň, obývací pokoj, potom teda zahrádka s bazénem. Co se týče toho prvního patra, tak tady se nachází ta spachy část, teda 2 ložnice. 2 ložnice je za mě opravdu jako ideální počet, protože opravdu sem může přijet rodina, rodiče, 2 děti, nebo 2 páry, nebo kamarádky, nebo potom parta zase kluků. Takže opravdu jako ty 2 ložnice za nás prostě ideál a vlastně jako i v rámci těch investic to doporučujeme úplně nejvíc. Ja by som sa možno ešte vrátil ku kvalite do stavby, podstate asi to sa možno bude tiež každý detail, lebo ti to častokrát rozoberať. V podstate, když developer pochádza z Česka, tak na stavbu stavba je permanentne pod dohľadom, čiže a ak sa niekto bojí takých vecí ako materiálov použitých, alebo stravých uhol, kvality aj tých dosadených výrobkov, spotrebičov, zariadenia a teda, tak v tomto prípade sa bať nemusí. Najdôležitejšie nám baviť samozrejme už po novom strojkách, keďže vieme, že tie obdobie dažďov budú teraz intenzívnejšie, možno a náročnejšie, a v tomto prípade hovorím, bolo na stavbu dohľadané, čo sa týka nejakých tehál, materiálov, používajú sa kvalitnejšie materiály ako štandardne, čiže toto sa človek ani potenciálny investor musí dať a samozrejme, ak niečo, tak sa to dá hneď vyriešiť, hej, keďže im budú jednať, že čo do stavbu stojí, aké materiály boli používané, tak o to jednoduchšie sa vie reagovat na případné nedostatky a opravy. Jo, určitě to je za mě teda velký benefit, protože samozřejmě těch vil a těch staveb už jsme viděli tady docela dost, takže už i dokážeme vyhodnotit za tu dobu a opravdu, kde dokážeme jako vidět, že prostě tam budou potenciální problémy právě třeba v tom období dešťů, což jsou prostě pravý uhly, že potom nesedí vlastně vsazený okna. Jo, nebo vlastně, že cihly k sobě úplně jde do jinaj, nejsou dobře vyspárovaný a tak dále. Takže opravdu na to je potřeba dát vždycky pozor. A samozřejmě ještě jenom, co se týče k nějakým jako stavbám a stavebním podmínkám právě tady jako na Bali, tak prosím vás, je to jako úplně něco jiného, když se staví jako v Česku nebo na Slovensku. Jo, samozřejmě úplně jiný styl, úplně jiná příprava těch pracovníků. Jo, tady jako můžete vidět, že oni chodí jako v žabkách, prostě lezou po žebíkách, po zaštění, prostě mají žabky. Jo, tady opravdu jako se k té práci prostě přistupuje jako jinak. Ale z toho důvodu zase, to si myslím, že je velký benefit, že opravdu jako ta stavba je hotová do roku, záleží, jo, v jaké fázi je. Takže pak je můžeš nám teďka říct něco málo tady k tomu prostoru té ložnici vlastně, celkově jak vypadá, co tady teda jakoby bude a tak dále. Možno vidieť, že štandardná posteľ bude veľkosti asi nejaký king size, hej, tým, že štandard napríklad v Európe alebo v európskych stavbách je, že podstate máte nejaký rošt a posteľ, no namiesto roštu budete mať v podstate bez takú betónovú podložku, na ktorú už dosypete madrac a povlečenie. Čo sa týka nejakého úložného priestoru, tak máme situované, samozrejme to si viete potom dokrariť aj individuálne, ale ten bude situovaný v tej kapacite, ako môžete vidieť, nočné stoliky si bude betón a potom sa finishing a povrchová úprava by mala byť terato. To je taký leský, bielý kamienkový materiál. Já bych ještě z dovolení se tady zastavila a trošku by okvitovala vlastně dá se říct to čelo vlastně té betonové postele, který, jo, zase vidíte, že to je všechno vlastně vytvořený z betonu, ale má nějakou tu texturu, jo, takže je to opravdu takový zase jako rozbitý, zajímavý, jo, zkrátka je to zase trošku něco jiného, než když sem prostě plácnete dřevěnou postel. Presne tak, je to úplne niečo iné a na Bali sa to stáva čoraz väčším standardom, že tie čela
a aj tie rožky sú v podstate takto nové. Ako sú bude výhodu, lebo je to trvácne, nemusíte sa ani báť, keď ešte v rámci na tie investície, že vám to hostia rozbijú, ale nejaké výmenné stále do poupí. Je o to prostě odpělení. Tak a já jsem tě přerušila a my jsme si chtěli ještě pobavit tady o té části vlastně díry, zásuvky a tak dále. Kdyby sám o tom něco povysládal. Opätovne samozrejme bude úsporné loďkové všade, tu možno vidieť otvory na vypínače, na zásuvky, tu bude tiež taká televízna zastena, v podstate každej spálni bude tiež televízna stena. Tuto možno v podstate vidieť, že idú aj vám zvodí teplej vody, aj studenej vody. Tie rozvody tej teplé a studenej vody idú do tejto menšej takej toaletnej časti. Tam se půjdeme ještě potom podívat. Ještě bych tady jenom zmínila teda, co zase za mě vidím jako obrovskou výhodu, že se tady na Bali právě používají jakoby ty obrovský formátový, velkoformátový vlastně skla. Jakoby ty dveře, to nevím, jestli jsme zmínili, myslím si, že ne. Že vlastně jsem opravdu samozřejmě, bude tady závěsy, záclony, abyste mohli mít soukromí, třeba Aťa má rád, když má úplně temno, takže si myslím, že i pro budoucí hosty, pro budoucí klienty to je to nejmenší, co se tady dá udělat. Ale co je za mě důležitý, že vlastně jsem díky těm velkým formátům opravdu 2 hodiny jako světla, což já třeba mám hrozně ráda, když jako na přípravu sama sebe, make-upu a tak dále. A jsme na Bali, takže a mám nějaký výhled vlastně jako do zeleně tropické, takže za mě super. To si dobre spomenul. Čiže keď chcete, to svetlo si môžete dovnútra pustiť, priestor na tlie a keď ho nebudete chcieť, tak samozrejme budú tu blackoutové závesy, čiže ešte si to úplně zatemní. Super. Tak jo, pojďme se přemístit teďka mrknout tady do té malé vlastní boční koupelničky, kde bude teda toaleta. Pojďme se podívat. Je taková uzoučka, opravdu jakoby bude tady záchod a vlastně malé umyvadlo, takže prostě na vykonání potřeby, umytí rukou a tak dále. Jo, zase samozřejmě stejný design a jak Patrik zmínil, tak vlastně skrz to jsou tady ideální i tu rozhody z vody. Tak, pojďme se mrknout teďka do druhé ložnice. Takže povedali sme si niečo k prvej spálni. Táto druhá bude trošku možno odlišná, aj keď vidíme, že posteľ, v podstate rož bude stále betón, telo bude tiež betónové, nočné stolíky budú tiež betónové. Nejaký bonus tým, že tu absentuje možno tá svetelnosť a ten veľký formát tých okien, bude nejaký odkladací úložný priestor v tejto časti a v podstate priestor na sedenie, tam bude priestor na šatník, s tým, že v podstate výhod tu bude do takej menšej záhradky. Ale v podstate nejaký komfort tu nebude vôbec nejak ubraný. Čo sa týka nejakej výmery, priestoru, bude to isté, akurát tu máme možno trošku menšiu tu světelnost, čo ale v některých případech vůbec nevadí. Co se týče té světelnosti, tak já si myslím, že to tady právě zase nebude nahrazený trošku tím intimnějším světlem. Bude to taková zase trošku jinak designová prostě ložnička, ale k čemu slouží ložnice? Na spaní. Takže si myslím, že spát se tady bude perfektně, když budou dobře vybrané matrace. Tak teďka si pojďme říct ještě samozřejmě něco ohledně čísel, ať máte taky představu, na jak dlouho, jakým způsobem to funguje, když budete chtít koupit vlastně vilu na Bali, kolik vás bude stát a tak dále. O to bych poprosila teda Paťu. Čo sa týka ceny, tak za nejakých 6 miliónov 490 000 môžete dostať dvojspálňovú vilu, čo je v prepočte asi 250 000 eur. Častokrát toľko nestojí ani lepšie byty v Prahe alebo Bratislave. Poďme si povedať ešte niečo k tým číslam, keďže ako investorov vás to bude určite zaujímať. Čo dostanete v podstate za tých 250 000 eur alebo necelých 6,5 milióna korún českých. Okrem toho, že dostanete dvojspálňovú prémiovú vilu s kvalitnými využitými materiálmi, tak dostanete 30 plus 34 rokov, čo nie je úplne štandard v podstate tej doby na tej prenajom, na ten leasehold. Štandardne sa tu tie vily prenajmajú na nejakých 20-25 rokov.
rokov, hej, ak máme tú opciu na to predĺženie, tak tých 25 rokov, čo je nejakých 50 rokov, tu na to máte 64 rokov. Čiže aj ten kapitál viete zhodnotiť úplne aj ten cash flow bude úplne o niečom inom ako štandardne. Samozrejme, už je to úplne o niečom inom ako v Čechách, ako na Slovensku. Tu jednoducho tie čísla hovoria sami za seba. Já bych tady jenom teďka, když ti do toho vstoupila, ty mluvíš o tom, že to máte na nějakých 34 plus 30 let. Co to znamená? Já totiž jako like takhle mrknu na vás, protože já vím, co to znamená, ale samozřejmě chodí nám spoustu dotazů anebo spoustu jako hejtů a jako komentářů na téma, že vlastně jako na Bali si nemůžete koupit vilu nebo pozemek, což samozřejmě je pravda. A my bychom to tady s váma ještě chtěli jakoby trošku blíž rozebrat, abyste tomu rozuměli. Můžu poprosit, Pati? Rozebereš to? Jasne, samozrejme, veľmi rád. Áno, na Bali si ten pozemok nemôžete kúpiť, môžete si ho len prenajať, keďže Indonézia sama o sebe je v tomto veľmi striktná, tie pozemky si jednoducho nechce púšťať, čo je na druhej strane úplne pochopiteľné. Ale na Bali nekupujete ten pozemok, ani tú vilu, kupujete v podstate ten cash flow a to, čo z toho môžete reálne vyťažiť a dostať. Kupujete ten luxus, tú tropickú atmosféru, v podstate toto je gro toho biznisu na tom Bali. A nie je to, že v podstate ten pozemok, či budete vlastniť a budete ho mať 100-200 rokov, ale to, že v podstate za porovnateľne kratší čas z toho dostanete úplne iné peniaze ako v ostatných krajinách Európy, Ázie alebo v podstate celého sveta. Tým, že tu prúdi ročne viac ako 6 miliónov turistov, hej, tak tie štatistiky sú tu v podstate neúprosné a čísla hovoria sami za seba. Přesně tak, já bych tady k tomu ještě dodala nějakou naši i vlastně osobní zkušenost, protože i my samozřejmě jsme koupili si nebo pronajali nebo prostě investovali vlastně tady na Bali, tak stejně vlastně v Tumbak Bayu, kde se nám taky vlastně staví jakoby projekt, máme ve správě jako spoustu vil, takže už prostě samozřejmě byli jsme i při koupi vlastně už několika i projektů, které byly hotový, kterým už vlastně to klientům jakoby našim generuje peníze, takže už do toho trošku vidíme víc samozřejmě a i pracujeme teda s vlastním kapitálem. A já bych tady k tomu chtěla říct jenom jedno, že jak si vlastně zmínil, že kupujete tu atmosféru a to cash flow, je to tak, ale na druhou stranu podívejte se na to, my vám ukážeme tu stránku na to, jak se na to podíváme my. Prostě dejme tomu, vzali jsme 6 milionů korun, jo, nebo nějakých těch, kolik to je, 250 000 eur, dejme tomu něco takového, 230 000 eur a vlastně koupili jsme tady takhle jakoby, nebo pronajali jsme si na nějakých 25 let plus prodloužení vlastně vilu s pozemkem, která opravdu je jako nádherná. Prostě o tomhle by se nám jako mohlo za ty peníze jen tak zdát v Česku nebo na Slovensku. My jsme to udělali a teď momentálně vlastně nám to opravdu jako už nese zkrátka prostě peníze. Kolik nám to přibližně nese taková investice? No, ak sme investovali tých 250 000, tak pri nejakej tej 70-75% obsadenosti, tam máme zhruba nejaký ročný návrat okolo tých 12% v priemere, hej. Jednoduše, když si to řekneme v číslech, tak 6 vlastně nějakých 6 milionů nám teďka měsíčně může generovat od 30 do 50 000 korun. Nebo eur. Od 1000 do 1800 eur. Hlavně, ještě abych tady dodala, my jsme ten kapitál do toho vložili, ale my ten kapitál ve chvíli, kdy tu vilu, nebo prostě rozhodneme se, že ji chceme prodat a prostě nevím, za 5, za 10 let uvidíme, tak samozřejmě my ji za skoro podobnou částku prostě posuneme dál. Čili tady opravdu jako vůbec není problém, protože jak už řekl Patrik, tak i skrz pozemky je tu velký jako nedostatek, takže neustále tady vzniká něco novýho, prostě funguje ten koloběh vlastně tady jako funguje. Takže pokud vám něco takového dává smysl, tak samozřejmě Tumbak Bayu, nebo vlastně tady ta oblast jako velmi dobrá. Z investičního hlediska je to právě z toho důvodu, protože se opravdu jako nacházíme 8 minut od velmi významné pláže, která se jmenuje Perenan, na které se nachází i velmi známý klub vlastně La Brisa. Taky se tady nachází spoustu podniků zajímavých a velmi oblíbený
v poslední době samozřejmě sportoviště na pedal. Jo, opravdu všecko máte v dojezdové vzdálenosti, dá se říct i dochozí vzdálenosti, akorát tady s tou chůzí je to takový, zkrátka moc se tady nechodí, spíš se tu jezdí zkrátka na skútru. Což ale zase za mě je opravdu jako vibe, který jen tak někde prostě na zemi nenajdete. A opravdu jako Bali je za mě jako unikátní. Já jsem trošku odskočila, takže předám slovo zase Paťovi. Ja by som tú unikátnosť ešte počkrtol tým, že v podstate ten Tumbak je áno rýchlo rozrastajúca sa lokalita, v podstate s takým dobrým vibom, dobrou dostupnosťou do toho hlavného centra toho Changu a v podstate aj skrz toho, že tá výstavba do nekonečna nebude pokračovať aj na tom Bali, je to obmedzené, takže tieto pozemky budú mať stále čoraz väčšiu a väčšiu hodnotu a teda v podstate, ako Ľudská spomínala, za nejakých 5-10 rokov to vieme tiež predať za relatívne slušnú, možno rovnakú, možno väčšiu sumu. Keďže vieme, že v podstate mnohým investorom sa nechce čakať nejakú dlhú dobu na dokončenie, sami sme zo začiatku nedoporučovali nejaké off-plan projekty, kde musíte čakať rok alebo 2 alebo 2,5 roka na nejakú dostavbu a dokončenie, tak tu je veľkou výhodou práve to, že v podstate v auguste budete mať projekt hotový, na chuť, zariadený. Ak si ho budete chcieť upraviť, samozrejme treba to komunikovať dopredu, takže v podstate je to jeho veľká výhoda, že nemusíte čakať dlho, pak čakáte už len na ten finishing a pri tej nejakej komunikaci si to môžete ešte doladiť podľa vlastných preferencí alebo detailů. Přesně tak, protože tady, jak už můžete vidět a jak jste viděli v průběhu celé té prohlídky, tak vlastně opravdu ze 70% je hotovo. Vlastně jako stojí hrubá stavba, rozhodně, máme nahozený stěny, všecko jsou vložený okna. Vlastně už tady vidíte i jak se nám rýsuje opravdu jako kuchyň, takže předávání bude srpen neboli august tohoto roku a co je velmi důležitý, ale myslím si, že už jsme to taky zmínili ve videu, že nám z toho projektu vlastně, kde máme 6 vil, tak zbývají už jenom poslední 2 jednotky. Takže pokud vás tady ta prohlídka nadchla, nebo celkově i ta myšlenka té investice, tak určitě se na nás neváhejte s tím obrátit. A my vám moc rádi dopošleme i nějaké jako kompletizované materiály a samozřejmě rádi se s vámi i spojíme prostě na hovor, kde to společně můžeme třeba probrat už jako vyloženě vlastně individuálně. Za mě ten individuální přístup je v rámci i těch investic jako docela důležitý. Takže samozřejmě, jak jsme už zmínili několikrát, tady ta lokalita je velmi, velmi zajímavá i právě z toho investičního hlediska a vlastně podobné projekty v této lokalitě nebývají dlouho dostupný. Takže pokud vás tento projekt zaujal, tak rozhodně klikněte na první odkaz v popisku a napište nám a my vám samozřejmě moc rádi pošleme veškeré informace a aktuální dostupnost. Tak jo, budeme se těšit na vás u další prohlídky a mějte se zatím hezky. Dovidenia. Ahoj!